Ahoj, tady Packa, já vás vítám u dnešního videa ze Star Stable. Tak, dneska tady máme vlastně kompletní indicie k hledání pokladu. Já jsem včera popravdě, když jsem dopoledne natáčela, tak jsem nějak mi uniklo pokračování, jo? Nějak jako jsem prošvihla, že mám jít do Pinty a myslela jsem si, že mám konec. A potom odpoledne kočky v chatu vlastně klubovým řešili pokračování. Já na to koukala a říkala jsem si, Ježiši Kriste, ono to pokračuje? A byla jsem z toho úplně zmatená. Takže jsem si k tomu sedla potom večer, když jsem přišla vlastně ze všech kroužků a děti už spaly. A nechtěla jsem, původně jsem to začala natáčet, jenže potom jsem dostala hlad, šla jsem dělat večeři a pak mi vlastně psala Míša, že jde dělat taky, že dělá ty indicie, jestli se k ní přidám. Tak jsem se k ní přidala a už jsem to pak nenatáčela, takže jsem se na to chtěla původně vyprdnout. Ale přišlo mi asi 8 zpráv na Instagram, kde jste vlastně chtěli návod, protože se nemůžete dostat dál a nevíte kudy, co, kde, jak. Tak jsem si řekla, že to teda natočím a natáčím to teda přes Danielku, protože já už to mám hotový, takže omluvte můj outfit. Danielka nemá, Danielka moc nehraje story, takže nemá jak vydělávat a spíš si tu tak jako prohání na koníkách a užívá si ty koníky. Takže její skříně je taková dost chabá a vůbec jsem nevěděla, co na sebe hodit, takže se na to moc nekoukejte. Já už to nebudu dál zdržovat a pojďme na to.